Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou J1. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Tento typ cvičení jste již několikrát samostatně vyřešili. Proto prosím, připomeňte si zadání, přerušte video a vyřešte samostatně. Až to budete mít hotové, vraťte se, porovnáme svá řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně, tak je. Nyní je řada na mě. Jak znělo zadání? Říkej a vybírej. Tak, co je tady na obrázku? Směřuje tam hnědá šipka. Houba, nebo taky hřib. No, ale ani jedno z těch slov nezačíná na J. Houba. N -n. Tak červená šipka. Jablko. Jablko, J. Ano, to vyberu. Zelená. Ještěrka. Ano, ještěrka, J. Kam směřuje modrá šipka? jedničce, jednička také začíná na J, žlutá, židle, ž, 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 ne, nezačíná na J a fialová, jetel, ano, jetel. Tak, jablko, ještěrka, jednička, jetel. Vy jste vybrali stejně? Výborně, tak to máme dobře. No a nyní si slova začínající na J procvičíme, budou vám ubíhat obrázky. Všechno bude začínat na J. Jiřička, jogurt, ježek, Jahoda. Ještěrka. Jablko. Jáma. Jednička. Ježek jablko, to už tady bylo. Výborně. Asi vás možná překvapila ta jiříčka. Žádná vlaštovka. Jiřička. Tak a procvičíme ještě tímhle interaktivním cvičením. Tak poslouchejte kolegu a potom vybírejte rámeček barvou. Jáma. Jahoda. Jablko. Tak, kde jsou tato slova, tyto obrázky, takhle srovnané. Pastelku nahoru. Uhum. Jáma, jahoda, jablko. Jogurt, jablko, ježek. Uhum. Jo, že je to zase to samé, to, ten sejní rámeček, ten no ano, tak dobře. A ještě? Ježička, jednička, ještěrka. Uh -huh. Tak tady máme toho ptáčka a potom jedničku a ještěrku. Modrá barvička je ta správná. Tak, Agátka nás chválí, takže jsme perfektně probrali druhé cvičení.